Vítáme vás tady na Inovaci republiky, pokračujeme a sdílíme rozhovory, zajímavé životní příběhy a já jsem moc rád, že dneska k tématu cestovatelství a vůbec poznávání a poznání se můžu potkat s Markem Havlíčkem. Ahoj Marku. Ahoj Robina. Ty jsi cestovatelem, založil si ještě s kolegy, přáteli a dalšími tu vlastně pokračování té velké tradice a to je Tatra kolem světa. Nicméně možná pojďme přiblížit tvůj život, čemu se zvěnoval, jak ses dostal vlastně k tomu být cestovatelem, co tě k tomu přivedlo? Ale možná, že mě právě ta Tatra kolem světa z toho roku 87 až 90 přivedla k tomu samotnému cestování. Ale když se ptáš teda na můj život a co jsem, já nevím, jak mám široce jako začít, ale když začnu od nějakého 96. roku, kdy mě bylo 21 let a vystudoval jsem strojní průmyslovku a potom po maturitní studium na ekonomce a zaměstnal jsem se, někde jsem se nechal zaměstnat na 3 měsíce, tak jsem přišel na to, že nechat se zaměstnat, že není můj šálek kávy. Takže jsem se paličatě v 21 rozhodl, že si odevřu pizzerii. A takže jsem si od města pronajal veřejný záchodky uprostřed parku v Neratovicích a 40 metrů čtverečních a sám vlastně jsem rukama a s nějakou mojí investicí 18 tisíc bez podpory rodičů a kohokoliv dalšího, tak jsem vlastně v 96. Udělal takovou maličkou restauraci, a kde jsem začal podnikat a bylo to hrozně jako zajímavé, protože jsem neměl žádné zkušenosti, udělal jsem si nějaký rekvalifikační kurz na kuchař-číšník a s velkou vervou jsem otevřel restauraci, všude jsme vylepili tisíce a stovky letáčků, takže asi půl hodiny před otevřením už tam bylo asi 100 lidí, všichni jako čekali frontu na tu svoji vysněnou pizzu, protože tenkrát v 96. nebyly žádný pizzerie, ani nebyly mražený pizzy vlastně v obchodech a byla to prostě nějaká taková nová věc, takže tam přišla hromada vlastně lidí. A takže první objednávky, když jsme jako odevřeli, takže během půl hodiny jsme tam měli prostě objednávku na 100 pizz různých prostě. Tak už vím, co jsi, ty jsi pizzař. Prostě. Já jsem pizzař, přesně. Pizzaman. Tak abych to zkrátil, tak vlastně první objednávku jsme obsloužili až za půl hodiny, další objednávku jsme obsloužili asi za hodinu, další objednávku asi za hodinu a půl a pak jsme začali vracet lidem peníze, protože byli naštvaní, protože čekají na tu objednávku příšerně jako dlouho. A vlastně hrozný jako fiasko, zavřeli jsme prostě v 10 hodin úplně celý vyklepaný, že ta pec na pizzu nefunguje a že prostě není nic tak, jak jako má. Takže jsem rychle zavolal jako tátovi, táta Ferda Mravenec všeho druhu. A přijel v noci do tady té provozovny, do těch bývalých veřejných záchodků, které byly skoloudované jako restaurace. A odhrnul si takhle ode zdi tu pec na pizzu, začal odšroubovávat ten kryt, aby zjistili, jestli všechno prostě s tou elektrikou je v pořádku. A jak to odšroubovával, tak tam čet takhle ten štítek, na který blbě viděl a čet sušička na ovoce. Potom se kouknul na mě a říkal, ty seš vůl. Takže hnedka druhý den ráno jsem měl koupit nějakou profesionální pec na pizzu, protože tady to jsem koupil někde v bazaru, ani jsem si jako nepřečet, co to je. A vlastně hnedka druhý den celý Neratovice, celý městečko, 10-15 tisíc lidí vědělo, že Márova pizzerie je totální jako průser a každý se na mě ukazoval prstem s výsměchem, a co jsem jako zač a že to je prostě největší jako průser, který v Neratovicích jako byl. A já jsem se jako nezlomil a šel jsem jako dál. Za rok si vlastně ten podnik jako udělal nějaký svý jméno. Já jsem za rok si pořídil zábavný klub, v životě jsem do 22 nebyl na diskotéce možná jednou a tam jsem dostal do držky a řekl jsem si, že si postavím jako nebo že si odevřu zábavný klub asi pro 1000 lidí. Jo takhle, takže pizzerie fungovala, že ti to dalo takovýhle jako... Ta fungovala, takže jsem si pořídil náboje prostě k další klub, krokům. Kde byly prostě jednak jako jezdili kapely, psí vojáci a samý alternativní scény, ale o víkendu byly diskotéky anebo nějaký koncerty, takže jsem se snažil i takhle, pak za další půl rok byla nějaká další restaurace, pak jsem si pronajal nějaký hotel a takhle to šlo vlastně dál a dál, až do nějakého vrcholu v roce 2002, kdy jsem prostě měl třeba 100-150 nějakých zaměstnanců, i když na nějaký vedlejší pracovní poměr v těch všech jako podnicích, ale tenkrát v těch 90. letech byly ještě takový ty žabomíší války s výpalnýma a s tady těma všema věcma, takže se stalo to, že jeden den zapálili jeden podnik, druhý den zapálili druhý podnik a potom za pár dní vlastně mě zabili psa a já jsem řekl, že už jako na to nemám nervy, takže všeho jsem se vlastně zbavil.
a nechal jsem si akorát ty původní záchodky, které jsem předal vlastně sestře, a odjel jsem vlastně na Nový Zéland, kde jsem řekl, že budu pracovat, takže jsem tam sbíral jabka, čistil jsem si hlavu, sbíral jsem tam chřest, koupil jsem si auto, začal jsem tam cestovat. A to bylo v roce vlastně 2003. A tam tě to chytlo, ne? No, a... přesně, no. A potom jsem přeletěl do Austrálie. Nevím. Tam jsem si koupil dodávku a začal jsem tam cestovat. A asi po 3 měsících, když jsem jel vlastně do té centrální části, kde je ta pověstná hora, Alex Springs, a tak mě kleklo auto a jel jsem prostě takovou vedlejší prašnou cestou, že tam vůbec jako nejezdili žádný jako auta. A tak po 2 dnech, kdy mě to auto nejelo a neprojelo žádný prostě auto a mě docházelo jídlo a voda a prostě příšerný vedro na 40 jako ve stínu a viděl jsem, že prostě už jako se blíží nevyhnutelně prostě ta smrt nebo ten jako konec, tak jsem tam jako zažil nějaký moment, kdy jsem poprvé potkal Marka, poprvé jsem potkal něco a prostě se tam stalo něco jako viditelného, co vlastně mě dalo podmět k tomu se zamyslet, poprvé v životě si zameditovat a něco se významného jako stalo a pak jsem se hrozně jako sklidnil, to auto jsem nějak opravil a jel jsem dál a po měsíci jsem vlastně přijel domů s takovýma velkýma otazníkama, že něco existuje mezi nebem a zemí, když to tak jako řeknu. A z nějakého totálního arrogantního pragmatisty, materialisty, který prostě chtěl mít parádní auto, chtěl mít velký baráky, chtěl mít prostě... Vydělávat prachy za každou cenu. Jsem přijel s tím, že to asi není ta podstata života, že to není asi ten smysl toho života, co dělat, ale že tam je něco, čemu jako nerozumím. Takže jsem začal chodit v tom 2003-2004 na různý kurzy Reiki, 1, 2, 3, Dikši, různý rodinný konstelace. Vůbec o tobě nevím. My jsme se setkali úplně v jiný příležitosti, tak tady úplně a vlastně, zírám. Takže 4 roky v kuse jsem chodil vlastně nepřetržitě na takovýhle všechny jako věci, vidět auru, jsem se učil několik jako měsíců a byl jsem v takovém asketickém prostě životě, kdy jsem nepil alkohol, kdy jsem nepil, nejet vlastně maso a držel jsem 20-denní půsty a skoro 7 let jsem vlastně takhle jako žil a nasával úplně jako jiný směr než ten pragmatický a točící se kolem peněz, takže prostě totálně jako asketický z druhého jako extrému. A v tady té jako náladě jsem přišel na to, že vlastně cestování je něco, co mě posiluje a co mě přináší vlastně to poznání o jiných kulturách, o jiných lidech, o jiných povahách těch lidí a že vlastně ten náš západní svět a to vidění světa není skrz ten západní oči a ten úhel pohledu ten správný a že čím víc cestuju, tím víc můžu vidět těch víc úhlů pohledu. A že mě to vlastně rozšiřuje i obzory a učí mě to. Takže jsem se 2009 vydal na cestu vlastně kolem Afriky, takže 2009 až 2010 jsem měl vlastně kolem Afriky. Měl jsem tam 1-3 měsíce, nakonec toho bylo vlastně 1,5 roku. Nakonec toho bylo asi 90 tisíc kilometrů, asi projetých 45 nebo kolik zemí. To byla motorka nebo auto? To bylo auto, to byl starý Patrol. Tam se taky stalo hrozně moc jako věcí. No to je za 1,5 roku. To bylo každý den, jako tam po nás jako stříleli několikrát v Kongu, demokratický Kongo, který v roce 2009 bylo možná ještě trošku divočejší než jako teďka, tak každý druhý den prostě někdo tě zastavil s kalachem a chtěl po tobě prostě všechny peníze, co máš, anebo tě zastřelí a různě si s nima musel vyjednávat. Nemohl si někomu dát $100 ani $1000, jednak jsem je neměl a kdybys to dal jednomu, tak oni si prostě vysílačku zavolají a 100 kilometrů by tam byl další, který by to taky jako chtěl. Takže si vždycky musel prostě najít tu správnou odvahu, postavit se tomu chlapíkovi a ukecat ho, že mu nic nedáš. Někdy si se s ním musel poprat, protože si musel věřit, že náboje nemá a že prostě se toho bílýho muže bude bát, protože si cítil tu nespravedlnost. A ta Afrika v tom byla hrozně jako intenzivní, že každý den tam probíhalo prostě obrovský dobrodružství a obrovský posuny uvnitř mě, tam jsem si hrozně moc jako uvědomil, že to, jakou mám já náladu a co vyzařu, to mě vlastně ten svět přinese. Takže když jsem byl na ty lidi nasranej, tak během několika hodin ke mně chodili nasraní agresivní lidi, kteří mě chtěli převrátit auto anebo prostě ublížit, ale když jsem si našel v sobě tu radost a lásku a pozitivní pohled na svět, tak během prostě několika dnů nebo hodin k nám chodili prostě zase lidi, kteří nám pomáhali
A takový to zrcadlení těch mých nálad, to mě ta Afrika nejvíc jako naučila a byla to pro mě obrovská, obrovská škola. No. Takže potom tam vlastně bylo mnoho jiných cest na motorce. Jedna z těch kontroverzních byla, když jsem si vlastně v roce 2013 udělal papíry na velkou motorku, do té doby jsem neseděl vůbec jako na motorce, tak jsem si pořídil Bavoráka GSO 12-stovku, první motorku, je to veliká motorka, udělal jsem si silné papíry. Bydlím na Kokoříně, takže jsem ujel asi 500 nebo 800 kilometrů na Kokoříně. Říkám, už na tom vcelku umím jezdit, ale nejlíp se člověk naučí jezdit, když je na nějaký výlet. Tak jsem měl v obýváku takovou velkou mapu světa, kde jsem měl růžově označeno, kde jsem byl. Tak říkám, pojedu tam, kde jsem nebyl. Tak jsem se koukal na tu mapu, tady jsem byl, tady jsem byl, tady jsem byl. Hele, tady jsem nebyl, tak jak už blbě viděl, jak se na to ostřil. Říkám Bagdád, Irák, OK, tak jsem naházel věci vlastně na motorku a v roce 2013 vlastně jsem jel do Iráku na motorce, cestou jsem padal, roztrhal jsem se jako boty, učil jsem se jezdit, pak jsem vlastně dojel do toho Kurdistánu, kde vlastně ty lidi byli vcelku vstřícní a prozápadní, ale čím jižnější jsem jel a protnul jsem tu hranici mezi tím Kurdistánem a Irákem, tak tam vlastně ty lidi byli hrozně jako agresivní a křičeli na mě, že jsem jim zabil bratry a sestry. Já říkám, já jsem tam nebyl, ale vy z Česka jste tam jako byli. A já říkám, no my jsme tady byli akorát jako míroví, jako sbory. A oni říkali, ne, jednotka ta a ta, číslo ta a ta, byla tam a tam a už to všechno jako jmenovali. A tak tam jsem cítil vlastně tu obrovskou agresi vůči Západu, vůči jako NATO i vůči potažmo jako mně, když jsem tam přijel jako cestovatel. My jsme zrovna v Iráku dělali s jedným bývalým člověkem z vojenské kontrarozvědky a, no. Že tam ty zbraně se tam nenašly, že a tak dále. No, jasně. Tak no, jako trošku jiný příběh, než to vypadá. To ani potom. Já jsem to viděl z toho lidského hlediska, když potom jsem tam byl ubytovaný, nebo mě ubytovali v nějaký jako rodině, když ti ty lidi začnou prostě vyprávět o tom, kolik měl bratrů a sestrů, a jak velkou měl rodinu a že celou tu rodinu prostě oni jako přišel díky nějakým jako bombardování a že měl nějaký jako majetky, o který přišel kvůli nějakým jako bombardování. Tak vlastně z toho, já jsem ten konflikt viděl vlastně skrz ty oči těch lidí, který jsem tam vlastně potkal, který jsem tam jako viděl. A pak vlastně druhý rok, 2014, když jsem byl u Bajkalu na motorce a v Mongolsku a vracel jsem se potom jako zpátky a začal vlastně konflikt na té Ukrajině. A ve zprávách už tam je dlouho, že jo? Většina z nás si myslí, že tam je rok. Ale jasně, no. Takže 2014 vlastně byl první takovej ten boom a ty informace, které jsem vlastně viděl v těch médiích, tak vlastně mně přišlo, že nejsou žádný fotky, žádný videa a že jsou velký titulky, jak to tam je, ale nikdo nedává takový ty důkazy, jak to tam je. A díky tomu, co jsem zažil v Iráku nebo v Kongu, jsem řekl, hele, vracím se jako z Ruska, tak se tam prostě pojedu jako podívat a budu vycházet prostě z takový tý moudrosti, kterou jsem měl v Africe nebo v tom Iráku. Prostě budou tam hlídky, budou tam vojáci, jestli to tam bude jako v pohodě, tak mě pustí. Když už to nebude v pohodě, tak mě tam prostě nepustí, protože vidějí, že jsem jako turista. Takže jsem překročil hranice vlastně tenkrát z Ruska. Na hranicích byly prostě kilometrový. Jsi sebral, jel si tam prostě, jo? Dal jsem do navigace Doněck a jel jsem, takže jsem jel vlastně podél břehu přes Mariupol a potom jsem jel vlastně na sever do toho Doněcka a Doněcku a každých 50 kilometrů prostě vojenský zátarasy, tanky a těžký vozidla, takže ti prohlížejí celý auto, ptají se, kam jdeš, proč tam jdeš, jedu tam za bratrancem, bojím se, jestli je v pořádku, jdu mu jako pomoc, OK, ale je to tam jako špatný, jo, dobře. Tak takhle jedeš a každých 50-100 kilometrů prostě tě prohledávají, teďka tam vidíš ty vyhořelý auta, vidíš tam prostě rozstřílený prostě nějaký auta, vidíš tam prostě nějaký překrytý těla jako pytlem a v dálce vidíš ty vesnice, jak tam hořej. 2.14. Zdůrazňuju pro diváky. 2.14. Takže prostě jsem, čím blíž jsem se jako blížil, tak jsem cítil, že to tam je jako drsnější, že těch aut, co jede tam, nejsou skoro žádný a co jedou odtamtať vlastně směr k těm ruským hranicím, jsou prostě fakt jako tisíce nebo stovky těch aut, jako s velkýma nápisama přes auto barvou děti, protože letzky tam ty auta prostě byly odstřelovaný i jako na dálku a vedle vlastně silnice byly jako odstavený, už celý jako rozstřílený. Takže asi po několika hodinách je na autě napsaný děti rusky, jako jo, ukrajinsky. Jo.
A takže jsem přijížděl vlastně do toho městečka. Navigace už říká, přijeli jste do místa určení. Aťka vidíš jako ty vyhořelý domy, ty výlohy zatlučený prostě nějakýma prknama a fošnama. Tak jako říkám OK, tak asi jako už jsem tady, tak jsem sundal helmu, abych velkým foťákem něco vyfotil. A na řídkách jsem měl goučko, že občas jsem zmáčknul spoušť, abych aspoň nějakou fotku udělal nebo nějaký záběr. Takže vlastně všechno bylo zdokumentovaný. Zastavil jsem u nějakého obrovského kostela s takovou tou zlatou typickou jako kopulí. Říkám, udělám aspoň fotku a mizím. A jak jsem sundal tu helmu, tak jsem začal slyšet tu střelbu z těch jako ostrých, jak to tam jako pálí, jak to tam jako bouchá, jak se vlastně ta země chvěje po každém tom jako výbuchu. Říkám, tak to je průser. Tak jsem začal vracet foťák vlastně zpátky do kufru té motorky. A přijel nějaký velký kamas nebo zil, z toho vyskákalo asi 20 nebo kolik chlápků s kalachama, s puškama a bez nějakého ptání mě prostě vzali, naložili mě do toho auta, někdo skočil na motorku a prostě odvezli mě v tom autě na nějakou jejich centrálu do nějakého jako praporu. To je neskutečné. A jenom možná jen pro diváky taková improvizace, nechci tě přerušovat, ale vlastně důvod pozvání na ten rozhovor byl trošku jiný. Rád tě vidím. Vůbec jsem to o tobě nevěděl. Nehledám žádnou senzaci, ale je to jako neskutečný. No. No a ptal jsi se na to cestování, tak vlastně tady ten příběh mě i vlastně motivoval k tomu napsat knížku a potom vlastně udělat i tu expedici. Že to byl jeden z těch střípků, který mě hodně jako naučili a posunuli a byly pro mě hrozně inspirativní. Hmm. Jako to, co jsem tam viděl, to, co bylo v kontrastu vlastně s těma médiama, já neříkal nikomu, kde je nebo není pravda, ani já to jako nevím. Jen jsem vlastně tam viděl něco, co se absolutně jako rozporovalo s nějakou jako realitou. A jak bys to popsal jako v té době 2014, nebo respektive, když promiň, že jsem tě přerušil, že přišlo 10-20 chlápků a jestli tě vyslýchali, zatkli nebo chtěli naverbovat. Odvedli mě k nějakému náčelníkovi vlastně tý nevím, jak se toho batalionu, nějaký jako jednotky. Já jsem se teda ještě na základce učil rusky a vlastně na těch cestách, když jsem jezdil na motorce do Ruska, tak jsem si vždycky jako tu ruštinu oprášil, takže jsem v celku dobře jako uměl komunikovat. Odvedli mě tam k tomu náčelníkovi, který mě prostě jakoby přivítal, zeptal se, jestli jsem prostě špion, anebo proč jsem tam jako přijel. Já jsem mu řekl nějaký jako důvody a řekl jsem, že teda špion nejsem, ale řekl, že prostě mě tam musí jako držet, dokovat nezjistí, jestli jsem nebo nejsem jako špion. Protože jsem viděl hodně a hodím hodně, tak mě odvedli jako do jídelny, že se můžu jako najíst. Mně se klepaly tak ruce, že ta polívka se ani neudržela na té jako lžíci, ale chlápkové mě tam prostě jakoby uklidnili a potom vlastně jsem skoro den a půl strávil vlastně s těma lidma a prostě v tom jejich jako celém areálu mě tam nějakým způsobem jako vodili, ukazovali, viděl jsem prostě ty desítky raněných anebo mrtvých chlapů, který tam prostě vozili, viděl jsem ty desítky aut, který tam prostě chodili do těch jako prvních jako líní a po dnu přišel na to, že nejsem vlastně žádný jako špion, tak jsem řekl, že je to vlastně zajímavý, že v Čechách se o ničem takovém vůbec jako nepíše, nemluví, tak mě hnedka nabízel, že prostě se mnou bude klidně jako do první linie a abych udělal nějaké jako fotky, abych o tom mohl jako vyprávět. Tak říkám, chlape, s mým štěstím nějaká zboudělá kulka bicne a nemám vůbec jako ambice tady jako říkat, jak to je nebo jak to jako není. Ale tenkrát prostě tam nebyli žádní profi jako vojáci, ale byl jsem prostě v regionu, v oblasti, kdy tam prostě byli učitelé, kdy tam byli lékárníci, kdy měli prostě zbraně, které byly třeba 50-100 let jako starý. Někdo měl kalacha, někdo měl starou pušku, všichni byli prostě v nějakým jako vaťácích nebo civilním jako oblečení a že to byly desítky a desítky chlapů, kteří tam prostě bojovali. Já jsem se bavil, proč bojujou, z jakého důvodu bojujou. Oni vyprávěli o té genocidě, která tam prostě byla páchaná prostě na jejich jako příbuzných nebo na rusky jako mluvících a tak. A říkám, já jsem tam neviděl nic, neříkám, že tam někde 50 kilometrů nebyl Rus, nebyli profesionální vojáci nebo něco takového. Já jsem popisoval vlastně jenom nějaký zážitek nebo potom, když jsem vytvořil nějaký vlastně na blogu nějaký článek, který četlo za týden asi 100 000 lidí,
protože jsem se snažil ten článek vlastně poslat novinářům a někdo tenkrát v té době vlastně... A článek tam je, že? Jo, ten článek tam ještě zkusíme dát tady pod video, že? Pořád vlastně je, no. A na základě toho článku vlastně mě oslovovali lidi, co se tam opravdu jako děje, co se neděje, tak jsem jim pořád říkal, že já nevím, co se tam děje, kdo za to může, nebo kdo za to nemůže. Říct, co si viděl. Ale můžu říct jenom, co jsem viděl a co jsem jako slyšel. A až potom jako snad za 2 měsíce kamarád z Mladý fronty o tom vlastně napsal, jinak do té doby vlastně byla taková mlha kolem celého tady toho jako konfliktu. Já jsem se vlastně z toho Doněcka potom vracel vlastně přes tu linii na Ukrajinu, kde mě zase začali prohledávat vlastně ty ukrajinský jako vojáci, kde byl vlastně takový ještě zajímavý jako aspekt v tom, že předtím to byli samý vlastně rusky mluvící lidi za tou hranicí, vlastně byli ukrajinsky mluvící nebo rusky mluvící lidi, ale že tam byli i vlastně se suprovou angličtinou lidi, co nebyli rozhodně z Ukrajiny, který mě tam prostě šacovali a prohledávali jako notebook, a viděl jsem, že ty jejich prohlídky jsou čistě jako ultra profesionální. Tak to byl takový jako kontrast, ale říkám, já jsem si na nic nedělal názor, já jsem jenom prostě nějakým způsobem popisoval to, co jsem jako zažil a to, co jsem vlastně viděl, a z čeho vznikly i nějaký mini fotodokumentace nebo něco takového. No. Takže vlastně jsem napsal tady ten článek, psali mě fakt stovky, možná tisíce jako lidí, a já jsem přišel na to, že vlastně tady to byl velký silný jako příběh, ale v životě jsem zažil spoustu jiných podobných silných jako příběhů, ať z té Afriky, anebo z jiných částí jako světa. Takže jsem vlastně cítil takovou jako povinnost vlastně dát dohromady knížku nějakých svých silných příběhů, kde neříkám, co je pravda, co není pravda, ale jsou to příběhy, které mě nějakým způsobem jako změnily, které prostě mě naučily nějaký věci vnímat jinak, z něčeho si vzít prostě ponaučení, ať někde přepadnou, anebo po tobě někdo střílí, vždycky v tom je nějaký poselství, který tě může změnit a co se můžeš jako naučit. Takže jsem dal dohromady knížku, kterou jsem 2014 vlastně dal do světa, a to cestování pořád pro mě byla nějaká velká ikona a velká věc, která mě je schopná učit poznání o světě, o mně, o tom, proč žít, jaký jsou vlastně smysly života. A hrozně inspirativní pro mě jsou ty pohledy jiných národů a jiných lidí, jiných oblastí, jaký mají životní priority, jak se chovají k sobě navzájem, co pro ně znamenají peníze, co pro ně znamená rodina, co pro ně znamená budoucnost. A tady to všechno mě prostě naučilo víc než knížky, víc než cokoliv jiného. Takže když jsem se potom vydal na cestu kolem světa dodávkou a 2016 až 2018-2019, tak když už jsem se vracel, tak jsem přemýšlel vlastně, jak tady ty svoje obrovské zkušenosti nějakým způsobem zúročím, a řekl jsem, že by bylo super vzít nějaký velký auto a zprostředkovat lidem prostě tu expedici. Jak jsem si kreslil, jak to auto bude vypadat a jak jsem si o tom jako přemýšlel, tak pak jsem říkal, že to musí být Tatra, když jsem jako Čech. A tak prostě, když to zkrátím, jsem jako vymyslel, jak ten projekt financovat, protože tenkrát to financoval stát za desítky, stovky milionů. Teďka jsem na to musel prostě najít prachy sám, ať ze svých peněz, ať od sponzorů, ať lidí, co s náma byli, jeli. A říkal jsem, že to může být jako to nejvíc, co těm lidem můžu zprostředkovat. To, jak se cestuje, prostě to poznávání a setkávání s těma lidma, který my potkáme jako na cestě, a můžu tím i prezentovat tu českou značku po světě a příběh tu Českou celé republiku. K Tatře kolem světa se ještě dostaneme v samostatné části rozhovoru, ale já fakt chci pro diváky zdůraznit. Možná to ani nevěříte, ale nejsou dopředu dané otázky. Já jsem tenhle příběh skutečně neznal, i ten kontext směrem teďka k tomu válečnému konfliktu na Ukrajině. Takže je cítím povinnost to takhle jako zdůraznit, a možná se vrátím ještě o několik jako těch souvislostí dál, než si začal popisovat. To je ten moment, kdy se ti něco stalo jako v té Austrálii, a vlastně si řekl, že všechno je jinak. Jako, tak jaký to byl zážitek? Byla to tak hluboká krize, jako, že jsi měl strach o život? A nebo jako, co to bylo za prožitek? Že jsi to tak jako popsal to, ale pak jsi to svým způsobem i přešel. Já myslím, že žijeme v obrovském komfortu.
A pro muže, pro chlapy je důležitý se dostávat ke svým vlastním hranicím. A často nebo většinou, když já jsem byl tváří tvář smrti, když prostě to bylo kouříček, tak ta intenzita toho propojený s celkem, s vesmírem a to vnímání jako všeho kolem je několikanásobně větší. A v té Austrálii, když jsem jako cítil bez pití, bez jídla, že ta smrt prostě neodvratně jako přichází, tak jako by ten strach zmizel a prošlo tam k nějakému propojení a k obrovskému přísunu nějaký jako energie, která tě potom vede. A líp se díky ní rozhoduješ a líp se můžeš jako posouvat. A to zažiješ, i když na tebe někdo míří samopalem, to zažiješ, i když po tobě někdo střílí, to zažiješ, i když tě někdo nechá někde na oceánu 20 kilometrů od nějakého ostrova šnorchlovat a zapomene na tebe. Pravdou je, že různý příběhy a různé filmy, že jo, o takových jako spojitostech jsou. A tam se prostě jakoby nějaký blesk do mě vlítnul a najednou jsem si uvědomil, to byla vlastně poprvé nějaký přiblížení nějaký takovýhle hranici, přiblížení se nějaký smrti. A když už tu smrt jako cítíš a je tam, tak vlastně najednou si uvědomíš, že ty super auta, ty super baráky a ty super povrchní materialistický prožitky jsou vlastně absolutně jako nic a najednou si uvědomíš prostě tu podstatu toho života a v okamžik, kdybych tam tenkrát jako umřel, tak mě spousta věcí mrzí, že jsem jako neudělal a že jsem se choval tak, jako choval. Takže tam to bylo takový jako, myslím si, že překolejení Marka z nějakých materiálních kolejí na nějaký jiný a byl to takový jako impuls, abych hledal něco jiného, ale co se přesně jako stalo, jak bych to jako popsal, anebo co to bylo, to přesně nevím. A někdo tomu říká probuzení, že jo, že najednou se ty věci začneš vnímat svět jako jinak. Na Marku dvě poslední otázky tady v té první části a to je, když si procestoval tolik zemí, ať už v těchto těch v té atmosféře toho strachu tam a těch obav, ale taky ty krásná místa přírody a komunit a tak jak ty vnímáš vlastně jako tu společnost jako z pohledu hodnot? Protože tady mluvíš třeba o tom materialismu, ale ty hodnoty jsou zřejmě, že se podívám selským rozumem, úplně jako za každou hranicí té dané země trošku jiné. Tak co ty si myslíš? A třeba to vztáhnout i tady, já nevím, k Evropě nebo k České republice. Máš docela zajímavý průzkumník, že? Průzkum, jo. A tak fakt je, že žijeme na západu, když to tak jako řeknu. A fakt je, že západní hodnoty je prostě materiální hodnoty a že žijeme prostě v konzumní společnosti. A konzum je tady prostě na prvním místě. To je nepopiratelný. A mít jako nový auto, nový mobil a hezký byt a hezkou práci, tak to prostě všichni jsme těma hezkou reklamama. Hezkou manželku. Tak no, já mám hezkou přítelkyni. Ale jako ta rodina je tady na druhém jako místě. Ani vlastně tou společností není jako podporovaný, že když se podíváš, jak se baví o důchodcích jako ve zprávách, jak se zesměšňujou, že chodí prostě s košíkama a narážejí do sebe a kupují věci jako v Lidlu se slevou, jaký mají jako důchody. A ve spoustě jako východních jako zemí je prostě úcta ke starším známkou dobrého vychování, což byla hláška i v Pulp Fiction, ale viděl jsem to, jak prostě lidi na ulicích pomáhají prostě bezištně, prostě starým jako lidem nezištně. A vidím i v Africe, i v Asii, jak prostě ta rodina je hrozně jako pevná a základní a tady mám pocit, že prostě ta rodina se jako rozmělnila a skoro ty starý lidi jsou prostě na obtíž a my bychom prostě měli úplně jako vyhranit z té jako společnosti a nevím, já mám rád Českou republiku a čím víc cestuju, tak tím víc se sem jako vracím. Máme tady nádhernou jako krajinu, i ty lidi, kteří mají prostě svoje mouchy, tak jsou vlastně jakoby fajn a jsem tady jako rád a zatím bych jako Českou republiku nevyměnil za nic jiného, ale cítím, že ty priority a ten hlavní tah
té většiny lidí, který je nějakým směrem, není tím mým správným směrem a že jsem ten, který jde prostě proti tomu proudu nějakým svým jako směrem, ale to neznamená, že bych prostě Čechy a ty lidi jako odsuzoval, nebo západní jako kulturu. Jen vím, že to není pro mě ta správná jako cesta. Nevím, jestli jsem ti odpověděl na tvoji otázku. Odpověděl. A možná jsem pomyslně vyměnil ty otázky, a kdybys měl pojmenovat ty priority, protože že člověk, když takhle hodně cestuje, tak získává ten nadhled. Člověk zná to, když na chvilinku odjede do zahraničí, pak se vrátí, tak to vidí jinou optikou. Když je tam díl, studuje tam nebo pracuje, zase to vidí jinou optikou. Ať už v tom negativním nebo v tom pozitivním, co by měla být priorita třeba pro Českou republiku? Tady vidíme tu atmosféru, vidíme tady strach o ekonomiku, válku, bohužel teda ty jsi k těm informacím sosnul hodně blízko teda, ale víš, kam mířím, jako co by mělo být tou prioritou, jako se nezbláznit, protože lidi dost bláznějí, nemít strach, neválčit, jo, nebo nějak jako, co by mělo být tou prioritou? Co by mělo být prioritou, na to ti odpovím, ale vzpomněl jsem si na něco, já na to možná zapomenu. Ne, povídej. Že když jako čtu někde v komentářích na sociálních sítích anebo prostě v novinách to o té jako válce a o tady tom, já bych vlastně každému přál ten zážitek. Aby prostě někde v nějakém městě, kde 100 metrů nebo kilometr od tebe padají prostě fakt jako rakety, když vidíš prostě denně ty desítky mrtvých nebo postřelených lidí a nebo i zraněných jako dětí a nebo žen, když tam vidíš to zoufalství prostě těch důchodců a těch lidí, kteří tam prostě přišli o svůj dům a kde tam bydleli, i když se jako válčili a nechtěli prostě nikam jako odejít. Tak je úplně jedno, jestli je to na té nebo na té straně. Ale prostě ty lidský příběhy, že přijdou prostě o rodiny, o děti, o manželky, tak nikdo z nich tu válku prostě nechce. Jako. Nikdo z nich tu válku, jako kdo tam je, nechce. Většina určitě z nich to nechce. Většina. Ani Rusáků, ani Ukrajinců. Že? A ty lidi, kteří prostě jsou tady v bezpečí, v teple prostě domova, a agitujou prostě, podporují válku, chtějí prostě, aby se jako válčilo. Já bych jim přál, ať jdou na jakoukoliv prostě stranu, ať si to prostě zkusej, jako tam bejt, to vnímat, vidět prostě ty, jak to tam je, slyšet tu střelbu a uvědomit si, že každou chvilku prostě ta střepina nebo ta raketa může dolítnout tam a můžou být jako mrtví, že ono je něco jiného bejt jako tam, anebo to aspoň ochutit. Ale myslím si, že nikdo si to prostě nedokáže uvědomit, že to není prostě akční film, že to prostě je nějaká úplně nějaká debilní jako... videohra, viď? A to si myslím, že ty lidi si vůbec neuvědomujou a snaží se prostě... Nevím. Pro mě je prostě mír na prvním jako místě a dosáhnout mír skoro jako za každou cenu, ale nechci prostě fakt jako jít do nějaký politiky anebo mluvit o tom, kde je pravda, kde není pravda, kdo za to může víc, kdo za to může mít. Ne, ale já si myslím, že nikdo z těch rodin, která tam prostě žije a která přišla o x jako dětí a lidí, nechce, aby prostě nikdo z nich ještě umřel z té rodiny, aby se mu ta rodina zmenšovala jenom díky prostě tomu, že je válka. Jako. My jsme přesně zhruba před rokem, myslím, že to je přesně rok, jsme dělal jsem rozhovor se syrským uprchlíkem, který žije v Čechách se svojí rodinou a tak těžko se mi kladly otázky, protože jako vlastně dost mi připomněl jeho slova, protože odpovídal v podstatě v koncentrovaných, jednoduchých větách, ale zcela jasně. Že si myslel, že to bude nakrátko, nebylo. Že žili tam nějaký jako, ne sice úplně životo, ale pokojnej a najednou všechno bylo jinak. A že hledali ten mír a lásku, to možná prostě jako doporučím tady rozhovor s Ramim. Uh-huh. Úžasný rozhovor. To spíš tak inspirace pro diváky. No a co myslíš, že by mělo být tou prioritou teda v české společnosti, když se to takhle vyhraňuje hodně, my se tady veřejné sbírky prostě na zbraně a vlastně nevidíme jiný východisko než válku. Jako, a teď mluvím o té větší, že jo? Protože tlak budí protitlak. Já to vidím tak, že každý by prostě měl jako začít u sebe a každý by prostě měl najít jako mír ve své duši a i když to zní prostě jako ezotericky, vždycky přítelkyně mě za to nadává, že vytahuji často nějaký jako ezoterický jako témata. Víš, kolik lidí to tady řeklo, tuhle větu? Pozitivně myslím teďka, no. A různých úrovní a povolání. Protože když já vlastně
Já vidím, jak já vlastně, když jsem sem přijel zase po čtyřech měsících, tak hrozně jsem byl překvapený, protože jste tady měli volbu prezidenta a jen tak z dálky jsem prostě pozoroval ty nálady a potom jsem tady byl středem nějakých jako diskuzí a ty bláho, to byla nenávist. Úplná nenávist mezi lidma, lidi, kteří byli v celku kamarádi, se málem jako zrubali kvůli nějakým politickým jako názorům. A ta nenávist mně přijde, že je tady obrovská. Já nebudu říkat, jestli se uměle nebo vytváří, nevytváří, ale vlastně to, že jsme se před 20 lety, 30 šli do hospody, bavili jsme se o politice, když jsme spolu nesouhlasili, tak ale nešlo to do nějakých jako urážek, nešlo to do roztrhání jako přátelství a dokázali jsme spolu komunikovat. Teďka ty lidi nejsou tolerantní vůči jinému názoru. A vlastně nemají, jako nechtějí ani pochopit úhel pohledu toho jako druhýho. Začal bych, říkám, jako u sebe, no. Bejt jako laskavý, bejt jako ohleduplnej a myslet, že každý člověk přemýšlí a myslí nejlíp, jak jako umí. A jestli tebe vedou k nějakému názoru, nějaký myšlenky nebo nějaký pohledy, já se tě rád jako vyslechnu, ale nebudu tě za to odsuzovat, protože máš svůj pohled, svoji zkušenost a došel si k tomu nějakým jako způsobem a můžeme pokojně jako diskutovat, já ti můžu říkat nějaký svoje myšlenky, svoje názory a nebudu tě jako přesvědčovat, ale taková ta netolerance k ostatním jako názorům, ta si myslím, že nás jako ještě spíš jako odděluje a právě, že nás jako vrhá do nějakých jako agresivních vln, jako, protože když nebudeš tolerantní prostě k jinému jako názoru, tak budeš čím dál tím víc jako agresivnější a budeš teda povolnější třeba si vzít jako flintu a bojovat proti někomu, kdo má prostě jiný jako názor. No, bohužel to tam vlastně začíná v takových jako konfliktech se to pak jako rozněcuje. Bojím se toho, jak ta nenávist se v té společnosti prostě stupně, že je to krásný jako podhubí k tomu, aby najednou celý národ toleroval to, že půjde jako do války bojovat proti někomu, koho nenávidí. Hmm. Asi takhle. A ta nenávist si myslím, že je prostě nenávist, pomstichtivost, netolerance, že je takovej ten největší jako bubák, který strýl jsem jako smutnej. A jsem smutný z toho, že to těm lidem vlastně nevadí, že něco nenávidějí. Já se snažím nenávidět nic, jako nevím, o čem bych řekl, že to fakt jako nenávidím. Pro mě by to byl největší jako potupa něco nenávidět a největší vlastně prohra sama před sebou, kdybych řekl, že někoho něco nenávidím. Prostě to, že se mi nelíbí jeho názory, její názory, neznamená, že ho budu nenávidět anebo že mu budu chtít ubližovat nebo že se budu mstít někomu nebo že budu chtít, aby se mu něco stalo špatného. To bych bral jako prohru sám před sebou, jako kdybych takovýhle emoce vůči někomu nebo něčemu jako měl. Marku, díky moc za povídání, setkání, za tu první část rozhovoru. A my budeme pokračovat ještě v samostatné části, protože Tatra kolem světa, zajímavý projekt, neskutečná historie, silný příběh v Československu, ale i teďka jste bojovníci nějak tak v té době covidové. Jste začali, jste odjeli těsně před covidem a hned se semlely věci, v podstatě válečný stav v celé Evropě, válečný stav. Takže ještě si dovolím v samostatné části několik otázek tady k tomu projektu. A díky moc zase za rozhovor. Díky. Já děkuju. Díky. Díky i vám, že jste s námi, budeme rádi za vaši odvahu hovořit o věcech svobodně, nahlas, bez cenzury, ve svých komunitách, rodinách, škole, práci a diskutovat věci tak, jak jsou, protože třeba i pro mě je to zajímavý příběh, to, co tady točíme rovnou před kamerou, není dopředu dáno, připraveno, otázky nejsou připraveny a i já jsem slyšel tenhle příběh poprvé tak, jak ho slyšíte vy. Díky moc za jakoukoliv podporu, sdílení myšlenek a případně finanční participaci tady na transparentní účet. Budeme rádi natáčet dál a dál a dál a dál a zkusíme inspirovat. Díky. Díky.